Byla jednou jedna fialová obluda. A ta fialová obluda se jmenovala Thanos. Thanos chtěl získat všech 6 šutrů konečně, aby mohl lusknout a vyhladit polovinu živých bytostí. Avšak brzy zjistil, že to nebude až tak easy. Bude muset čelit 4 legendárním superhrdinům. Bulk, kulturista v důchodu s dokonalou kondičkou. Iron Man, Mr. Pan Jutsu, co rád stráví čas na záchrance. Pojďte na mě! Snor, bůh hromů a spánku. Kapitán Erika, válečný veterán ze 40. let s barvitou minulostí. Nein! Člověk, který zabil Hitlera, to je můj největší hrdina. Thanos už získal šutr terorismu a aktuálně chce získat šutr šutrů, který má Loki. Takže Thanos se musí vypravit do Asgardu. Teď chcípneš, ty forně člověku. Dej mi ten šutr! Konečně jsem získal šutr šutrů. To si děláš srandu, ty jsi spal celou dobu? Vzbuď se! Ty zvíře! Vzbuď se už! Vzbuď se! Čuč, sejmu jsem ti bratra! Ty jeden! Ty jsi mě vzbudil! Adios! Tyjo, tak to bylo celkem epic. Když tak tím přemýšlím, možná bych si mohl založit nějaký Instagram nebo YouTube kanál a být virální. Jo, to by šlo. Zdravím lidi, já jsem Thanos, tohle je můj nový kanál a začnu tady točit sérii Sbírám šutry. Tady už můžete vidět, že tady mám první 2, tady to je šutr šutrů, ten mi umožňuje se teleportovat, jo, takže mega důležitý. A ten druhý, ten jsem získal před ním, to je kámen terorismu. A ten prostě ten je mega silný, ten mi umožňuje dělat laser a takový různý útoky. Ještě ale potřebuji získat 4 šutry a jako první musím získat šutr upřímnosti. Ten se nachází v IDKGD a tam se vypravím jako další. Potom ještě potřebuji získat kámen mysli, ten má Bulk někde u sebe, nejspíš u příše, nevím, ten špek ho asi snědl. Pak potřebuji získat šutr nostalgie, ten má Iron Pen ve svojí pánvi zakombinovaný. A jako poslední šutr depresí, ale ten má někde Diatmora, ta chcípka, co mě podala se šnekomužem. Ale tu ještě musím najít. OK, tak to je můj první vlog, zatím se mějte, čau. Včera jsem byl v Mekáči a bylo to extrémně dobrý. Jo, jsi určitě měl Big Mac, že jo? Ne, super. Vy idioti. Ty vypadáš, jako kdybych lusknul, tak bys mi vzal jen půlka tebe. Tak tlustej seš. Co si to dovoláš? Tady na válka. Že nestěží než... Pane, nevíte, kde jsem? Snízká zeď? Proto je to tak dlouhý. A nevíte, kde je nějaká restaurace, pane? Jídlo, restaurace. Tak jo. Pane, to bylo dobrý. To bylo kuřecí, že jo? Mňau, mňau. Jako cici. Čína. Vlogísek! Jo, lidi, jsme v IDKGD a tamhle je šutr upřímnosti a já sbírám rád šutek, pojďme. Opatrně, mohl by to být nebezpečný. Jo? Počkej. Počkej, bacha, u něj. Vidíte ho, hoši? To je můj kámen upřímnosti, ten musím vzít. Konečně po 10 letech hledání. Počkej, ale ne to, nezničilo se něco? Vidíš ho? To je bomba!
Běžte! Hej! A vy? Zkoušíš? Co zkoušíš? Tady čoruje šutry. Ne, To je naše! ne, na to! ten je můj! Ten je můj! Ne! Jo, Ne! jo! Ne! Ten šutr hned. Vražda ho! Co se stane, když ho nedám? Zabij tě! Budeš do Co si myslíš? Půjdeš do vězení! hlavního vězení této galaxie. Dělej. No. Dej ho sem. Dej to sem. Dej! Dej to sem. Ne. Dej to sem! Dej to sem. Vyhruď! Ty mi vyhražuješ. Jo, vidíš, že ti Ty si myslíš, vyhružuji. že mi můžeš vyhražovat? Ano, já si to myslím. Já jsem největší fialový chlap v galaxii. Možná tak akorát vůbec. Jsem nejsilnější. Jsem go. Ty seš ten, co mě vzbudil. Pojď sem. Tady jsem zastavený. Časový posun je taková blbost. Vždycky se mi z něj udělal blbě. Hodil by se mi takový menší šup. Tam ti dva. Já je tak nesnáším. Ale teď jak mám ty dva kameny, tak zabiju dvě mouchy najednou. Já jdu. To je ten Thanos. Ten slabý, já jsem len tak flagil. Mimino tam breča. Kamenu. Vypadáš jak Mistr by nebyl hrdý. Postrach McDonaldu. Vlogisek! Jo, lidi, další dva kameny jsem získal od tam těch dvou cípáků. What's up guys, vítám vás u dalšího videa. Dneska zase točíme sérii Sbírám šutry, abych vyhladil lidstvo. Tak už jsem teďkon off camera kolektnul další dva šutry, takže už jich mám 5. A ještě jeden budu mít a pak takhle lusknu a půlka z vás umře, jakože, takže trošku sorry. Ale udělal jsem takový speciální event, že všichni moji odběratelé a followři budou mít o 10% nižší šanci na smrt. Takže se za to, co díváte, dejte like, dejte follow a uvidíme se příště. Čau! Tyjo, potom vlogu mě vždycky vyhládne, tyjo, jak bych se teďka mohl najíst. A jo, vlastně, mám ten nový shooter, tak ten bych mohl použít. Tak z těch všech shooterů, co jsem tady získal, se ten shooter mi se vyplatil úplně nejvíc. OK, tak z toho si dost na nic, ale i tak jsem rád, že jsem toho špeku nezabil. Tyjo, tak to jsem se dobře najet. Ale myslím, že je na čase najíst ten další kámen. Hej Siri, kde se nachází poslední shooter? Mitochondrie je membránově obalená organela, kterou lze nalézt ve většině eukaryotických, například lidských, buněk. No to je hezký, ale kdo se ptal? Kde se nachází poslední shooter? 58891699420. No to jsem si myslel. Lomeno TP Thanos 58891699420. Enter. Hej, sorry, že ruším rada. Ty asi budeš Jatmora, no tak. Tak tebe budu muset zabít, sorry. Hej, božče, co jste ten? A kdo jsi ty? Jsi její boyfriend? Já jsem kapitán Erik. Tak to je takový A celkem jí nezabij. jméno, kámo. Jenom přes mojí mrtvolu. A co bys řekl na takovou mojí? Co to je? Černou kouli. Oh no, moje černá koule nezabrala, tak budu muset fotit, Co to řek? Co to má být jako? Ty jsi mě snažil napadnout. Ty jsi snažil S napadnout. rakovinou. Ty tady v mém městě, jo. Přišel jsem zabít Sundáš jí, boty. ale zabiju i tebe. Sundáš boty. Co to je toto? To jsou šutry konečně. Konečná.
Ne! Ondřej, prosím! To nebudu říkat, jsme family friends. Tak ty, jasně, postav se tak rád. Prosím, A tebe teďko schodím ze srazu. ne. S Bohem, řekni s Bohem. Tak konečně, poslední šutr. Teď budu moct vyhubit půlku lidstva. Už se těš na další vlogísek. Počkat. Zarabák jeden. Mě opustil přítelkyně. Asi všechno na nulu nebyl dobrý nápad. Mě volají Sigmentě. Hej hoši, taky vás už štve ten fialovej šmoula. Myslím si, že je na čase, aby jsme ho sundali. Právě teď začíná náš Sigma Grind mod. Já už jsem začal tím, že už jsem si ostříhal háro, protože tam ty dlouhý vlasy byly na nic. Hej jo, to zní mega dobře. Já si koupím nový shield a Sigma Grind. Hashtag Sigma, hashtag Skibidi, toho Skibidiaka totálně rozdrtíme. A pak musíme ho zabít v Ohio. Protože to je prostě nejlepší místo. Tam to je naše teritorium. A on tam je úplně špatný. Já už musím jít, on tady je poblíž, tak já nemůžu mluvit moc nahlas, tak já už jdu, jo, tak čau. Aha, už tě vidím. Hej jo, to zní extrémně dobře, ale nemohlo by to začít až zítra, protože dneska mají Black Friday v Mekáči. Takže já bych si tam jen tak jako zašel a od zítra bych mohl něco jako zkusit dělat. Myslím si, že je na čase, aby začala naše zimní kapitola. Kde seš, ty srabe? Už mám lepší pistoli. To se umí mlátit hlavou, jako se vyzvládě. To řekl, víš, A já jsem úplně totálně zhubnul. to řekl černá. Hele hoši, Winter Arc byl úspěšný, ale myslím si, že teď už je čas, aby jsme se na Thanose vrhli. Jako já nevím kam, on je celkem fialový. A my jsme zase bílí, my jsme lepší, pojď. Já jsem byla. Ty seš výjimka, ale my tři jsme bílí, pojďte, zabijeme ho. Dáme, jsme lepší než on. Jo.
Tady zase Thanos, vítám vás u dnešního vlogu, ale bohužel je to můj poslední vlog, jelikož se mi oficiálně podařilo sehnat všech 6 šutrů, takže teď už mě nic nebrání od toho, abych lusknul a vyhladil půlku všech živých bytostí. Takže řekněte potenciální zbojem všem svým přátelům, rodinám, rodičům a úplně všem, na kterým vám záleží, jelikož teď jdu ještě už počítat 10 vteřin a pak lusknu. Ale ještě jedna věc, furt platí nabídka, že jestli mi dáte follow, tak máte o 10% nižší šanci na smrt, takže poslední šance na to mi dát follow, ale teď už jdeme počítat. Takže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. On je sír! Takhle no! Odhalil jsem nejtemnější tajemství. Už mám vás fakt pokrkná. Jsem vás chtěl zabít až potom, ale udělám to rovnou. Pojďte na mě! Iron Man, jaký je, co? Je mu hodně! Pojď. Hej hoši, jak prohráváme, musíme něco vymyslet. No, tak pustíme si hudbu. Co to je toto? Ten mega dobrý, kámo! Vělka! Nikdy mi neporadí se! Jste fakt úplně marný, to je neuvěřitelný. Dej to sem. Mám pistol! Do prčic! A co děláš teď, S tím svým chladivem na těsně. Zase ten špekoun. Proč to nefunguje? Čínský šrot, do prčic. Když jsme u Číny. Balku, ne! Kde je Balk? Kde je Balk? Ty! Tak pojď sem! Kde jsem? Asi se mi stízlivil. Kde je Balk? Kroso. To jsem? To ještě ne. Fakt masivní. Víš, že jsem masivní? Lousej to fej. Dobrý den, víte, kde byla nějaká restaurace? Restaurace? No, restaurace. Pojďte se mnou. Tak jo. To jsem si krásně nádla. To bylo pozitivní? Hej Siri, jak se dostanu k Sigmangenes? Fyzika se v běžném jazyce příliš nerozlišují a často se zaměňují. Atomová energie a jaderná energie. To kurňa má! Terorismu, Iron Man, chytaj! Mám je všechny zase. Zase tady. Kurňa, pitomý Google mapy. Dá si na to písí guláš?
Konec, ne? Sure, it's a common notion, perpetual
La polizia, no. To je moje bejvalka, buď bude moje, anebo nikoho. To bylo trochu emocionální, ale teď zpátky k fightu. Ty budeš první na jedničku. Je to sakra sem? To brzy zjistíš. Mojí 1v1 aréně. No, i když to není úplně aréna, ale to je jedno. Připrav se na smrt. Jeden dole, teď už jen ti zbylí 3. Kde jsou tak dlouho? No, tak kdo chce další? Dobře. Doufám, že jsi měl důvod k tomu se přihlásit první. Vamos! Vamos! Safety out! Vamos! Jsem prostě lepší. Dej mi mobil, co jde? Tak teď vezmu třeba toho špeka. Ne, mě ne! Tak pojď jedna vezme tu špeku. To ti znovu nevyjde. A teď udělám já tobě to, co ty si udělal mě.
Tak jsi silnější, než jsem si myslel. Budu na tebe myslet, že můžu právě teleportnout. Můžu teleportovat? No. Tak a teď už jen ten poslední. Tak jsme tu zbyli jen ty a já. Jsi si opravdu jistý, že se nechceš vzdát rovnou? Podívej se na to tady. Porazil jsem všechny tvoje přátele. Do jednoho jsem je zničil. Nikdy se nevzdám ohavnýmu šmoulovi, jako seš ty. Udělal si chybu. Nevadí. Ty máš svoje kladivo na těstoviny. Není kam utíct. Teleportace. Co děláš tam? Hele, Bugatti. Co chce? Řekni mi něco, Snore. Opravdu jsi si myslel, že mě můžeš porazit? Ne, já jsem to věděl. Vyhrál jsem, konečně. A vy naivní superhrdinové. Opravdu jste si myslel, že můžete zastavit mě? Chyba. A teďkon zaplatíte za vaši chybu. Měli jste mě porazit, i když jste měli skillišu, takže ne. Vy jste ti Sigmaniři, že jo? Můžu fotku, prosím. Fotku. What are those? Co se to děje? Moje prsty. Prosím, zachraň mě. Hoši, prohráli jsme. To jsme uvadení. Ale aspoň budou o polovinu kratší fronty v Mekáči. Nein! Of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling out the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit idly, no, I can't move at all. I curse the name, the one behind it all. Discord, I'm howling out the moon and sleeping in the middle of a summer afternoon. Discord, whatever did we do to make you take our world away? Discord, are we a prey alone, or are we just a stepping stone for taking back the throne? Discord, we won't take it anymore, so take your tyranny away. I'm fine with changing status quo, but not in letting go. Now the world is being torn apart. A terrible catastrophe played by a symphony. What a terrifying work of art. I can't sit idly, no, I can't move at all. I curse the name, the one behind it all. 1 000 000 0. Ty opice! Jo, banán! Banán! Já to potřebuji víc než ty! Dej mi to!